Zdeňku, dnes zajímavá matematika. Osmá etapa, 8 hodin v sedle a vypadá to na 16. místo. Dneska byla opravdu náročná etapa, zvlášť pro tu čtyřkolku. 2/3 etapy úplně totálně rozbitý, jelo se v horách přes kameny, takže jsem byl hrozně unavený, fyzicky prakticky skoro na dně, na tankovačce. Jsem si říkal, no, jestli zbytek etapy bude takový, tak nevím, jestli dojedu. Jsem si počítal, že pojedu ještě tak 3-4 hoďky, ale jsem tady. Co taky, jak fungovala? Nový motor? No, ta fungovala, s ní dneska nebyl žádný problém. Jak to vypadalo s navigací? Myslím si, že to bylo na nějakým 120. kilometru. Odbočil jsem dřív, než jsem měl. Projel jsem si také pěkně duny, zajel jsem si zhruba nějakých asi tak do 10 kilometrů, takže je docela hodně v těch dunách. Takže tam jsem ztratil nějaký čas, ale pak jsem se vrátil, chytil jsem trasu, jel jsem v pohodě. No a poslední odbočka tady před cílem, 2 kilometry, zase jsem profrče rovně, tak jsem se pak vracel, našel jsem ji a jsem v cíli.